našich dvou galerijních sálech máme v současné době velmi atraktivní výtvarnou výstavu. Ta výstava je přitažlivá hned z několika důvodů. Myslím si, že ten jeden z hlavních je ten, že je to výstava ze soukromé sbírky. Už to vždycky je pro návštěvníka velmi zajímavé, protože dostává se k němu kolekce, kterou nikde ve veřejných sbírkách neuvidí. Druhý důvod je potom ten, že se sešla kolekce, která se vyznačuje velkou spoustou vynikajících jmen českého výtvarného umění a současně je přehlídkou velmi různorodých výtvarných technik. No a ten třetí moment je ten, že skutečně se mohou návštěvníci těšit na takové lahodky, jako je třeba Picasso. Jedná se sice jenom o litografii, ale i tak myslím si, že prohlédnout si dílo takovéhoto umělce je velmi přitažlivá záležitost. Je zde nádherná kresba Toayen, je zde Andy Warhol, je zde Alfons Mucha. No ale nejedná se jenom o ty klasiky, jsou zde také mladí, moderní autoři, a to třeba Michael Richstein nebo Antonín Kroča. A jedním takovým společným jmenovatelem všech těch technik je vlastně postava, protože všemi zmíněnými díly se prolíná právě figura a postava, ať už stvárněná v plastice, v kresbě, v grafice nebo v oleji. Jedním z velkých takových klenotů této výstavy je také Bible, která byla vydána jenom v omezeném množství a je celá ilustrovaná Salvátorem Dalím. Nesmírně zajímavá záležitost a myslím si, že málo kdo ji doposud viděl.